Krásný den, já vás opět po týdnu vítám u mého nového videa a článku. Dneska bych se chtěla trošku rozpovídat o stravě v těhotenství, protože si myslím, že to, jak se stravovat, jak jíst v tom těhotenství, je docela aktuální téma, že každá nastávající maminka se zajímá o to, jak jíst tak, aby měla dostatek živin jak pro sebe, tak pro ten plod. Na internetu je strašná spousta článků o tom, jak se v tom těhotenství stravovat. Je tam i spousta diskuzí, píše se tam o tom, co jíst a co naopak nejíst v tom těhotenství. Takže určitě najdete spoustu informací k té stravě. Doporučuju to ale tolik nepitvat a zase to tolik příliš neřešit, protože já jsem to docela na začátku řešila, protože jsem takový jako perfekcionista, všecko potřebuji mít dokonalý a fakt jsem to jako hodně zkoumala dopodrobna, jenomže potom jsem měla pocit, že nemůžu jíst skoro nic. Takže doporučuji ty články a diskuze brát trošku s rezervou a spíš tak nějak poslouchat to své tělo a stravovat se podle toho, co vy uznáte za vhodný. Samozřejmě jsou tam nějaké věci, které je dobré dodržovat, ale obecně si myslím, že je dobré to fakt brát s tou rezervu. V tom dnešním videu bych se s vámi teda chtěla tak nějak podělit o tom, jak se stravuju já a co jsem teda vlastně zjistila z těch článků, co by se mělo a nemělo jíst, protože mě docela dost i překvapilo, že některé potraviny by se měly v těhotenství vynechat. Co se týče nějakého mého stravování ještě před těhotenstvím, tak já jsem docela dost vybíravý typ člověka, takže nesním jen tak jako něco. A zároveň taky třeba nejsem úplně jako fanoušek české kuchyně, takže mě moc nechutnají jídla typu svíčková, rajská, guláš a tak, to já opravdu jako nemusím. A vždycky jsem se spíš stravovala tak nějak jako lehce a jednoduše. Nemám moc ráda jako kombinaci těch potravin, potom z toho není úplně jako dobře, co se týče zažívání, trávení, pálení, pak třeba žáha potom, takže čím jako čistší, jednodušší jídlo, tím lepší. Já už od malička jsem nesnášela maso. V podstatě jediné, co jsem pak jako docela měla ráda, byly ryby a drůbež, ale co se týče hovězího a vepřového, pokud to třeba nebylo mletý maso, nějaký burger nebo karvana, tak to já jsem prostě úplně bytostně nesnášela, ale samozřejmě jako má jsem to musela jíst, byla jsem do toho trošku jako nucena. Postupem po tom času, co jsem byla dospělá, tak jsem to hodně omezila a v podstatě jsem jedla občas ryby a občas trošku drůbež a to jsem byla taky vybírala, takže jsem v podstatě jedla jenom prsa, jako kuřecí krutí a ostatní části jako mě moc nejeli. No a pak asi před 2 lety jsem se rozhodla pro vegetariánství, protože jsem se už dál nechtěla trápit a nechutnalo mi to, stejně už jsem víceméně to maso nejedla, takže jsem ho úplně vyloučila. Samozřejmě jedla jsem a jim stále vajíčka a mléční výrobky, prostě sýry, mlíko, to jako opravdu mám ráda, takže toho jim si myslím dostatek. Takže se domnívám, že těch bílkovin mám dostatek v sobě, ale samozřejmě nejsem výživový poradce, takže si úplně nejsem jistá, jestli se stravuju třeba úplně správně. A samozřejmě v tom těhotenství jsem to začala víc řešit. Navíc já nejsem úplně jako člověk, který by si nějak jako vyvářel a nějak moc jako přemýšlel nad tím, jestli jí správně. Samozřejmě tak nějak do určitý míry, jo, ale za stolik jsem to neřešila před tím těhotenstvím. Ale jak má člověk otěhotní, tak začne mnohem víc tu stravu řešit. A já tím, že právě úplně jako si nejsem jistá, jestli mám dostatek těch živin, tak jsem v těhotenství raději zařadila do stravy ryby, takže občas jsem tam si dám rybu a už jsem měla teda i kousek masa, kousek krutího a kuřecího. Já jsem teda i mletý maso, to mě nevadí, ale moc to jako nevyhledávám, mě z toho není dobře, já se z toho prakticky nafouknu. Mám to střední problém, když pojím s ním nějaký maso, takže to jako nejím, ale občas si dám třeba tu rybu, abych měla aspoň jako nějakou tu masitu a stravu sobě. No, ale myslím si, že i vegetariánsky se dá stravovat v těhotenství a že to je v pohodě, ale ty maminky si musí mnohem víc hlídat příjem těch potravin. Takže to jenom k tomu masu. A co teda se týče těch potravin, které jsem normálně jedla a zjistila jsem potom z těch různých diskuzí nebo článků, že by se nemělo jíst.
Začnu třeba u koření, to mě hodně překvapilo, protože já mám hodně ráda koření. Miluju oregano, miluju bazalku, majoránku, rozmarín, zázvor, mám ráda curry a vlastně indickou kuchyni. Takže jako kořením hodně. A najednou jsem zjistila, že třeba oregano vůbec jako není dobrý, že by se vůbec nemělo v těhotenství, protože snad nějak blokuje progesteron a že nějak může způsobit předčasný porod nebo potrat. To stejný je potom i třeba s tou bazalkou. Já miluji bazalkový pesto, takže já ho cpu taky skoro vlastně všude, kde se to jako dá, kde to je vhodný. A najednou jsem zjistila, že bych ho neměla jíst, takže to bylo takový jako, že mě docela vyděsilo, ale teď, co se týče toho bazalkového pesta, tak to jako neřeším, normálně to jím, protože si myslím, že jako v nějakém jako malém množství to asi nevadí. Ale třeba to oregano jsem radši vynechala, protože to je vlastně bylina, která je fakt uvedená, že by se neměla v těhotenství, takže radši pro klid duše jsem se rozhodla teda to oregano vynechat. Ale majoránku třeba, to tam je taky uvedená, to používám úplně normálně. A třeba do bramboráků. A co se týče rozmarínu, tak to mám ráda třeba právě na té rybě. No, pak mě ještě překvapilo třeba, že se v těhotenství nemá jíst celer a petržel. Že to jsou zase dva druhy zeleniny, které prokrvují nějak tu dělohu a můžou způsobit předčasný porod nebo potrat. Na začátku jsem to hodně řešila, vůbec jsem jako najednou nechtěla do polívky toho dodávat, ale všechno jsem dodávala úplně běžně a milovala jsem zeleninové polívky s celerem a s petrželí, ale teď už taky tolik neřeším a už si to prostě tam dám, protože opravdu pak člověk zjistí, že nemůže jíst skoro nic a to by se z toho člověk zbláznil. Další, co třeba je zajímavý, jsou ořechy. Vy se dočtete v některých článcích, že někde píšou, že by se měly jíst ořechy, že právě potom to dítě nemá problémy s alergiemi na ořechy a s atopickým exémem a tak, ale někde zase čtete úplně přesně opak, že by se neměly jíst ořechy právě proto, aby to miminko potom netrpělo tady těma nemocem. No, takže vyberte si, co z toho, o čemu z toho věříte. Já ořešky normálně jím, protože zase je tam spousta zdravých vlastně tuků a myslím si, že opravdu je to jako dobrá potravina, takže oříšky normálně jím a zatím jsem já v pohodě po zdravotní stránce, nemám žádný alergie, mamka taky normálně jedla oříšky a doufám, že teda to moje dítě pak nebude mít nějaký alergie, ale myslím si, že to je jako blbost takovýto tvrzení, že když se bude jíst, takže pak bude mít ty alergie, no. No, potom, co se týče vlastně ryb, když jsem zmínila ty ryby, tak s rybama to tak není jednoduché. Když už se člověk konečně teda rozhodne, že začne jíst zase ty ryby, aby měla dostatek teda těch živin, tak najednou zjistí, že ale není ryba jako ryba a že nemůže jíst všechny ryby. Že některé druhy ryb obsahují hodně rtuti a to zase taky škodí tomu plodu. No, já teda jím lososa a měla jsem chuť ještě i třeba na candáta, ale zrovna candát nedoporučuje kvůli tomu, že má hodně té rtuti v sobě, takže candáta jsem vyloučila. Občas si nám teda ještě tresku, ale převážně jim teda toho lososa, ale i ten jsem někde četla, že by se neměl úplně jako nějak moc jako tolik jíst, ale opravdu jako to by tak člověk nejedl vůbec nic. No, jím teda hodně zeleniny, jím hodně ovoce. Já miluju třeba zeleninu s humusem, což vlastně z cizerny, taková jako kdyby pomazánka nebo to. A to teda miluju, na tom ujíždím, mají to v Lidlu s chili, to je humus a to mám fakt rád, to si dávám jako s mrkví a s okurkou. Takže mnohem víc teda teďkon jím ovoce a zeleniny, takže to si myslím, že to je fajn. Co se týče masa, tak samozřejmě se nedoporučuje syrový maso, z toho důvodu, že zase můžete chytit nějakou bakterii, četla jsem, že to je vlastně toxoplasmu z masa zrovna syrovýho, ale i s nějaký jiný bakterie. No, takže samozřejmě někdo třeba jedl před těhotenstvím tatarák, tak asi teď úplně za mě vhodný. Není vhodný jíst taky syrový nebo nedovařený vajíčka, což třeba pro mě, já jsem měla ráda, nebo mám ráda, když ten žloutek je ještě tekutý, nebo aspoň trochu tekutý. Mám ráda, když je úplně jako uvařený, úplně jako dotvrda.
Na začátku samozřejmě jsem se zase vařila úplně jako, aby to bylo úplně 100% umělý to vejčko. A teď už na to taky trošku kašlu, protože prostě mě to chutná, když ten žloutek hezky, když máte volský oko, tak krásně ten žloutek vyteče, takže já to jako miluju, takže to normálně, to si normálně dávám. No, jím hodně teda třeba tofu. To mám ráda, je tam hodně těch bílkovin, takže to mi tak nějak nahradí i to maso. A miluju teda jakýkoliv síry, miluju úplně kozí sír třeba, to se můžu utlout, dělám si ho vždycky s rukolou a s řepou. Miluju tvaroh, ten je taky skvělý, já si kupuju tam neskutečně, protože tam je paradoxně víc bílkovin, což nechápu, čím to je, nevím proč, ale je to tak, prostě je tam víc těch bílkovin. Tak to si kupuju a dávám si to vždycky třeba ke svačině nebo i ke snídani s piškotama, že to jako navrstím, navrch si dám třeba nějaký ovoce, že to fakt miluju a myslím si, že taky do sebe dostanu docela dost těch bílkovin. Miluju taky mák a jakýkoliv luštění, to je taky skvělý zdroj právě těch bílkovin, které jsou potřeba v těhotenství. No a co se týče těch mléčných výrobků, těch sírů, tak zase se nedoporučuju třeba plísňový síry typu hermelín a tak. I když v dnešní době prý jsou teda všechny ty síry vyráběny z pasterovaného mlíka a nemělo by to tedy i vadit. Ale asi zřejmě ta plísně jako taková vadí, ale přiznám se, že nevím proč. Takže jako hermelín, já jsem hermelín zrovna teda nikdy moc jako nemusela úplně. Ale třeba grilovaný hermelín mám ráda a teď úplně nevím, jestli jako hermelín grilovaný můžu nebo nemůžu. Už jsem ho taky měla, takže jako asi za stolik to řešit nebudu, protože to bych se z toho fakt jako zbláznila. Naštěstí můžu kotič, bo kotič se může, je to sice jakože čerstvý sír, ale by se třeba neměly jako tak ty síry brie, feta, ricotta, ale kotič se může, takže to mám taky ráda, tam taky doporučuju, taky spousta bílkovin to má, takže super. No, ještě teda k tomu, k těm masům, kdo třeba máte rádi játra, to není můj případ, tak játra by se neměly z toho důvodu, že obsahují hodně vitamínu A a to zase škodí ve větším množství. Další docela velký téma je sushi. Hodně těhotných maminek má chuť na sushi, co jsem tak zjistila. Já jsem měla hroznou chuť na začátku na sushi. Takže jsem si šla pro avokádový sushi, protože prostě jednak teda ten losos syrovej, čerstvej, tak není úplně ideální, zase tam můžete chytit prostě nějakou bakterii a teď jsem úplně vypadla z toho, o čem jsem tam mluvila, o tom tofu. No a já jsem si teda dala to avokádový tofu, sushi, no už mi to materství začalo testy zase nemůže. Sushi, takže jsem si dala avokádový a skvělá na tom je ta mořská řasa. Ta řasa má zase spoustu vitaminů a je tam i hodně jodu, který je taky důležitý. Zase ale na druhou stranu jsem četla, že mořská řasa má zase až příliš toho jodu a že to taky není dobrý pro ten plod. Takže pak jsem se samozřejmě zase trošku vyděsla, jestli jsem si měla dávat teda tu sushi. Že teda jsem si nedala to s tím lososem, ale dala jsem si s tím avokádem. Někdy moc se píše, že byste nedávali ani to vegetariánský, že to třeba dělají na stejném prepínku. No, to by fakt člověk nemohl jíst nic, takže na to jsem se vykašlala. Samozřejmě si nekupuju sushi v nějakých pochybných restauracích, ale v prověřených restauracích, i když ono ani to dneska není záruka. Ale snažím se, takže to sushi jsem si dala a ta mořská řasa si myslím, že tam je fakt super, dokonce se i doporučuje mořskou řasu v těhotenství zařadit do jídelníčku, aspoň v podobě nějakých těch kapslí, že ne třeba čerstvou tu řasu do jídla, ale můžete si to koupit jako potravinový doplněk, což teda já neberu. No. To jsem teda řekla, ještě by se neměly třeba domácí majonézy, což je asi zřejmě z toho důvodu, že tam jsou ty čerstvý vajíčka. I já jsem si už dala ale burger v restauraci s normální majonézou, trošku jsem propušívala, jestli jako z toho na něco nechytnu, nic jsem z toho nechytla, tak jsem to prostě přežila, ale asi byste neměli ty domácí majonézy. Výjimku tvoří ale Hellmann's, protože ty používají pastrovaný vejce, takže to je prý v pohodě. A znamená třeba na tu tatarku, já jsem měla hroznou chuť od začátku těhotenství, já jsem si třeba dala prostě jenom brambory s tatarkou a úplně jsem na tom ujíždila. No, to je asi
tomu jídlu jako takovému všechno, zase když by mě něco ještě napadlo, to napíšu do toho článku. A ještě bych zmínila jenom doplňky vitamíny. Já jsem nikdy nebyla moc zastáncem vitamínů jako těch tabletek, že bych do sebe nějak dávala. Já jsem se vždycky to snažila získat ze stravy a tak nějak, vlastně nikdy jsem nebyla nějak nemocná, jako minimálně jsem třeba občas nachlazená, ale taky jako opravdu nečasto a nikdy jsem netrpěla na žádný angii, na žádný prostě jiný nemoc, prostě jsem vlastně zdravá a žádný tyhle ty chemické vlastně tabletky jsem nikdy nebrala. Ale zase v tom těhotenství člověk sice bude jistý a je takový trošku alibista, co by kdyby, tak jsem začala teda, koupila jsem si nějaký komplex vitaminů, že tam je hlavně ta kyselina listová, která je hodně důležitá v těhotenství pro ten plod, aby se dobře vyvíjel. Takže to jsem začala brát, je tam ještě i v tom hořčík a nějaký další vitamíny, jako třeba železo a tak. No a to jsem teda začala brát. No, ale lékaři teda doporučují, že by se to mělo brát už před těhotenstvím, že jako když se to začne brát až začátkem těhotenství, takže to jako není úplně ideální. Já jsem to začala brát prostě až jsem otěhotněla, no a zatím se zdá, když všechno v pořádku, tak snad to tak bude. No, to je asi k tomu jídlu a k vitaminům všechno. Mně asi teďko nic už nenapadá a kdybych zase stejně něco vzpomněla, tak to určitě bude v tom článku. Takže myslím, že to je dneska všechno. Příští týden ještě nevím, o čem budu mluvit, možná o nějakých těch jako těhotenských příznacích, že bych vám shrnula tak nějak, jaký mám všechny projevy, příznaky toho těhotenství od začátku až do postud. No, ale zase si to ještě promyslím podle toho, co mě napadne. Tak jo, tak já vám moc děkuji, že jste se zase podívali na moje video a že jste si přijetli článek. A budu se na vás zase těšit příští týden. Mějte se fajn.